že ahoj, Kladička, Zlatička, mám přijdu krásnou středu, vlasy mám krásně umyté, suchým šamponem, protože ty svoje šampony mám někdy ve stěhovacích krabicích a jakmile přijde nábytek, Alza, bude všechno postavený, udělaný v tom bytě, tak začnu konečně vybalovat stěhovací krabice, protože ten byt mi za to stojí, jsem v tom bytě tak strašně spokojená, že to ani není možné. Teďka jdeme do Auto S tady v Praze. Si konečně vyzvednul technický průkazy, malý a velký originál od toho auta, aby jsme měli, takže jsem spokojená. Konečně nebudeme jezdit na smlouvu, ale konečně normálně na techničáky, takže jsem spokojená. No a pejska mám tady v taštičce. Má radši bundičku, aby mu nebyla zima, protože on je náchylný na zimu. No a pojedeme se projet, jo. A Dominik má, ať si zkouší, co chce skrze mou SPZ-ku, ale neuspěje, protože jakmile nás nějaký auto bude sledovat, nebo Dominik má prostě něco udělá, tak máme volat na policajty, takže chlapče, bej tebou, nechala bych toho. Hezkou se jenom doříct, protože minulé story se mi useklo. Chtěla jsem vám popřát hezkou středu, zvládněte to nějak dneska, protože to počasí je úplně praštěný, jo. Furt prší, svítí sluníčko, takže já to počasí vůbec nechápu. A když tam nemáme ještě nábytek, nic prostě v tom bytě, tak co tam jako v tom bytě máme dělat? Tak se radši jedeme projet, protože prostě v tom bytě není co dělat, že? No, ale pejska prostě už všude. Hafánka beru s sebou a v té tašce mimochodem, on tam má hafánek dost místa, jak vy si někdo myslíte, že tam nemá pejsek místo, má tam dost místa. Já teďka akorát čekám na davču, až v auto se vyzvedne technický průkazy originální konečně k tomu autu, no a super. Takže vám vše přeju krásnou středu, mám vás všechny strašně moc ráda a děkuju za tu hojnou návštěvnost na streamech, na YouTube, na videích. Vážím si to a mám vás vážně ráda. A nemusíte se o nás bát, my se na sebe dáváme pozor. A pejsek se má moc dobře. Už mi dneska pejsek spolknul dokonce i antibiotika, když to bylo praní, protože on ty prášky prostě nechce. No, ale stejně se mu to bude muset dát do infuze v pátek na kontrole, na té veterině, v té nemocnici, protože on ty prášky prostě nechce, jako jo. Takže to musíme v pátek říct, vrátit ty prášky a říct na veterině prostě, že ty prášky nechce a dá se mu to do infuze. Ale včera už jako kakal, sice to nemá ještě úplně pevný toho vínku, ale už je to lepší, takže už se mi konečně hafánek uzdravuje, jsem z toho nadšená, prostě, že se mu daří a furt s ním chodím hlavně ven, protože on je spokojený tam, kde bydlíme a chce chodit ven, takže úplně pecka. Spím i u něho v dětském pokoji, protože on chce, abych spala u něho, Davča spí v ložnici na té madraci, hlavně, že máme ty madrace aspoň. No a čekáme na nábytek, na Alzu, na věci. A pak začnu konečně vybavovat stěhovací krabice, takže pecka a Davčovi pomáhám hledat práci, takže Davčo půjde do práce, aby jsme to utáhli.